Právě jsem se vrátil z předpremiéry filmu One Man Show The Movie a jsem docela zklamaný. Ale to dost předbíháme, takže se pojďme podívat, jaký ten den celý byl. Cesta až na samotný pražský Chodov proběhla víc než hladce. Čas nás ale tlačil, teď už jenom zbývalo se nasoukat do obleku a splnit dress code, který byl na akci zvolený. Za hodinu začíná film a my ještě pořád nemáme žádný žlutý prvek na sebe. Kámo, já ani nevím, kde je ten obchodák. Nákupní centrum. Za mnou. Dobrý den. Jsem tu minutu a už jsem stihl urazit 3 lidi. Teď hraje hudba tučňáku z Madagaskaru. Kámo, my jsme venku. Jak by řekl starý fotr. Kamera, tady jsem. Důležitý je, když jste na veřejnosti, zhodit jakýkoliv put, sebezáchovy, sebeúcty, všechno nestranou. Kdybych se tady teďka stoupnul a začal křičet o pomoc, určitě mi někdo pomůže. Vy jste si mysleli, že teďka udělám co? Neudělám. Kterou z těch figurín si bereš ty? To v oranžovém triku nemá pod prst. Vidím něco žlutýho. Kamera. Brand new. Kámo, kamera, umíš vázat kravatu. Já se podívám, kde je kino. Já nevím, kde je, takže jdem najít takovou tu tabuli pro kriply. Dobrý den, taky hledáte kino? Ne. Kino je výš. Vy víte, kde je kino? Tím eskalátorem, když jdete nahoru, tak vidíte. Excelentní, děkuji vám moc. Mějte krásný den. To je úžasný. Můžeme na vás mít speciální prosbu. Umíte vázat kravatu? Právě, že moc ne. Vůbec, já taky ne. Dobrý, děkuji vám. Ale ryznul jsem je, co? Alright. Buď mi za tu fotku zaplatíš 500 korun, anebo mě zavážeš kravatu. Tak jdu. Pokračujeme dál. Ahoj. Nahodou neumíte některá z vás vázat kravatu? Možná. My děláme dokument o vázání kravat. My jsme úplný dokumentaristi, ty vole. No to jenom otočíš, ne? Ne, je to obráceně celý. Vidíte to, přátelé, i vázání kravaty je opravdu složitá záležitost. Každopádně, přátelé, my už jsme na místě. Za tuhle tu oponu přes ten žlutý koberec už kamera nesmí. Hele, tady jde, kámo, máš jo? Kámo, kolem něj chodí lidi s ganama. Kazma má furt na svý vlastní předpremiéře míň security než Raigo. To mě úplně rozmazává. Nazdar, ty vole, čau. Nemáme absolutně žádný informace a vstupem přes tuhle bránu se zavazujeme k tomu, že budeme moct být Kazmou nebo kýmkoliv z jeho týmu natočený a publikovaný. Někde. Nějak. Nevíme absolutně, co se bude dít. My jdeme sklidit kameru a asi se uvidíme až po samotném promítání. Tak Honzo, co? Co One Man Show The Movie? Si zítra. Přísně utajovaný projekt Kazmův nový film One Man Show The Movie ve mně zanechal hodně smíšený pocity. Chci ale říct, že zdaleka nejsem žádný filmový kritik, jsem jenom naprosto průměrný člověk, co si přišel užít dobrou show, dobrý film. A celou recenzi tvořím i jako člověk, který je velkým fanouškem One Man Shows, který Kazma v minulosti dělal. Jeden z hlavních důvodů, proč ve mně One Man Show zanechala tak moc smíšený pocity, je ten, že One Man Show The Movie pro mě vlastně vůbec nepůsobila už tolik jako One Man Show. Předpremiéra jako taková byla úžasná. Přijít do kina, který bylo celý naprosto themenutý tomu filmu, vidět se spoustou známých tváří, který na tu předpremiéru byli spolu se mnou pozvaný, a musím říct, že ta overall experience byla skvělá. Celý marketing, který se točil kolem tohohle filmu, je za mě vlastně úplně jako top notch level, to je prostě úplně perfektní, protože Kazmovi se skutečně povedlo udělat zase to, aby celá republika mluvila o tom, že natočil film, že ten film je přísně utajovaný už několik let, že to je obrovský projekt, který tady prostě v Česku nemá obdoby, což je svým způsobem pravda. Série One Man Show pro mě bylo vždycky něco, na co jsem se hrozně těšil. Samozřejmě, když vycházely ty díly před lety, tak jsem byl taky mladší a o to jako dost jednodušší divák, takže teďka čekat několik let na nový díl ze mě určitě udělalo trošku náročnějšího diváka.
ale to, co jsem zlídnul v kině, prostě za mě nebyla one man show. To s tím nemělo skoro vůbec nic společného, až na pár částí toho filmu. Celý ten film má stopáž 100 minut a mně to připadalo reálně, jako kdybych tam seděl prostě 3-4 hodiny. Bylo to samozřejmě natahovaný těma umělýma dialogama. Vyšlo už ale samozřejmě i nějaký internetový recenze a jedna recenze, která mě fakt úplně rozmrzla, byla jako za mě úplně... Nečekal jsem, že někdy něco takového uvidím. Recenze od Refresheru byla fakt hodně specifická, OK? U těch dalších webových recenzí vám kolikrát může stačit přečíst si jenom ten nadpis, abyste měli představu o tom, jaký ten film vlastně celý je. Možná pro mě bylo zásadní chybou, že pár dní předtím, než jsem viděl One Man Show The Movie, jsem byl na Oppenheimerovi. Je možný, že i to mi třeba zvedlo nějakým způsobem ty standardy, ale ten film od Nolana, Oppenheimer, měl 180 minut. To byl 3hodinový film, na který si lidi stěžovali, že byl dlouhej. A mně stejně přišlo, že ta Kazmová One Man Show byla ještě delší. Co se mě ale nepochybně líbilo na celém filmu, byla audiovizuální stránka. To bylo na český poměry, na český film něco opravdu nevídaného, nadstandardního. Každý jediný záběr, který tom filmu byl opravdu dobře natočený, skvěle ozvučený. Moment, kdy si odmyslíte veškerý jako herecký výkony, to, jakým způsobem to bylo celý napsaný, a jenom se budete soustředit na to, jak to vypadá, jak to zní, super, tak budete fakt nadšený. Předpokládám, že většina z vás, co koukáte na tohle video, už na tom filmu byla, tudíž víte, že ten film se skládal ze dvou filmů. Druhý film byl Tajný zákop, kde hráli jako doopravdický herci Langmajer, Sokol, Hádek. To byly prostě opravdu, ten film měl snad minutu celý, byl úžasný. To se už ale týče hereckých výkonů samotného Kazmy, jo, když prostě jdu na film, tak předpokládám, že tam budou nějaký dobrý herecký výkony a ty z Kazmovy strany teda rozhodně nepřišly. Z jeho strany tam byl taky dost vidět pokus, celý ten nepovedený acting jako vlastně zakrýt takovýma těma scénama typu jo, děláme to dobře, že jo, já vlastně nejsem herec, děláme to dobře. Tak pak nechápu, proč celý bylo hraný. Ukamenujte mě za to, ale já si prostě myslím, že by bylo mnohem lepší se úplně odprostit od myšlenky, pojďme natočit film, ale pojďme udělat hodinu a půl dlouhou one man show, která bude mít fakt dobrý topic, a pojďme to klidně dát do kin. Pojďme prostě těm lidem dát tu cinematickou experience, pojďme je posadit do toho kinosálu, ať si dají popcorn u toho filmu, uděláme dlouhou one man show, trošku ji natáhneme, ale budeme dělat něco, co my umíme. Jo, důležitá věc, kterou je asi fajn zmínit, je, že jedna z nejhlavnějších součástí Kazmova týmu byl Markus Kruk, který režíroval, psal a u tohohle filmu vůbec přítomný nebyl, což mi přišlo, že bylo dost vidět. Kazma nejenom, že si ve filmu obsadil hlavní roli, ale film taky režíroval a film taky psal. Když jsem vám ukazoval tady ten jeden headline, tak si myslím, že nebyl daleko od pravdy, protože pořád to působí, jako kdyby byl nějaký superhrdina v tom filmu. Je to takový to jako všechno zvládneme, zařídíme, na všechno máme lidi. Že vlastně mě to celý přišlo reálně jako parodie na One Man Show. Protože těch One Man Shows měl opravdu personu a přišlo vám to hustý, protože jste opravdu měli pocit, že když sledujete One Man Show, takže sledujete dobrou, reálnou show. I za cenu toho, že 70% One Man Shows mohly být sfejkovaný, to se asi vlastně my nikdy nedozvíme, tak to bylo fakt věrohodný, bylo to dobrý. Věc, se kterou mám asi největší problém v celém tom filmu, je to, že vy nerozeznáte, co je realita a co je fikce. Vy sedíte v tom kině, vedle mě jsem měl kamarádku, vedle mě jsem měl kamaráda, proběhla nějaká scéna. A to si myslím, že nejsme jako hloupí lidi. Byla tam spousta scén, které jsme vůbec nepochopili, který pak Kazma sám odmítl vysvětlit, u některých scén dokonce řekl, to vám vlastně vysvětlovat nebudu, nechal tomu úplně otevřenou dějovou linku, slepou. Ale když jdete na film, obzvlášť od Kazmy, což je, troufám si říct, jako mystifikátor, jo, máme prostě, známe tu jeho historii, to, jakým způsobem on točil ty svoje one man shows, tak nepoznat, co je vlastně myšleno reálně a co není, mi přijde jako obrovská škoda a docela jako velká chyba. No a pak vlastně u toho filmu vydržíte až do samotných titulků a v titulcích se dozvíte, že všechno, co jste právě viděli, byla jenom pouhá fikce, neslučitelná s realitou, včetně těch osob, co v tom hráli. A říkáte si, OK, tohle bylo slabý. Všichni jsme věděli, že je tady pořád ještě nevyprávěný příběh toho zakopaného auta. Čekali jsme na to fakt spoustu let. Jo, je tam spousta aspektů, co to zdrželo. Ale příběh zakopaného auta, který už se vykopalo, který už se předalo, už se svým způsobem odvyprávěl. Já jsem vlastně kvůli tomu nechtěl jít do kina. Já jsem opravdu čekal, že přijdu do kina a dozvím se nějakou úplnou brutalitu. Spousta lidí na internetu teoretizovala do poslední chvíle, že Shopaholic Adele je osoba, že celý to je projekt jenom Kazmy. To bylo tak skvělý, kdyby tomu tak bylo. Všichni si to hrozně přejem, nestalo se tak. Jak jsem už říkal, měl jsem velký problém i s rozeznáním té tenké hranice toho, co je vlastně realita a co je fikce. A to se dost projevilo i na celý té fortuna krádeži. Protože ukrást 30 milionů, ukrást, a pak jenom do titulků hodit, hele, celý to je vlastně fikce, jakákoliv podobnost je prostě jenom smyšlená. A já vlastně teďka odlítám pryč ze země, protože nechci, aby mě zavřeli, je kámo strašný bullshit. Nejenom, že mi přijde podezřelý, že mohl celý ten film natočit stylem okradli jsme jednu nejmenovanou obrovskou sáskovku v České republice, ale logo Fortuny tam bylo promítnutý
ty vole, strašně moc krát. Natáčelo se přímo v budově Fortuny, alespoň tomu tak říkají. Byl tam generální ředitel Fortuny. A když se dostávám k těm sponzorům, kámo, tam bylo tak strašně moc product placementu, to bylo úplně unavující. Já chápu, že na takhle obrovský film s rozpočtem 72 milionů je potřeba hodně sponzorů. Já si myslím, že to vypadalo takhle, jo. Kazma prostě vyhlásil, že potřebuje sponzory na film a chodili firmy a říkali: "Nazdar, nazdar. No my jako máme čaj, tak jestli bys nemohl, jasně, napromujem čaj. No hele, my jako potřebujeme, aby v tom filmu bylo letadlo, jakože někam poletíš." Kazma prostě na všechny ty spolupráce kejbnul, řeknul: "Say no more, hold my beer." A je tam opravdu několik na sílu umístěných product placementů, který skutečně kazejí celý ten film. A věc, kterou tady mám ještě k tomu filmu poznamenanou, je, že mi přišlo, že strašně moc ten film spolíhal na to, že nadávky jsou vtipný. U spousty těch dialogů, obzvlášť těch akčnějších, to chtělo prostě nějakou punchlineu a Kazma si řekl, že když tam ten herec řekne píčo, takže to prostě bude vtipný. Takže tam je opravdu strašně moc scén, které jsou úplně zbytečně sprostý a vlastně vůbec jako nejsou vtipný. Je to jenom prostě jako sprostý. Já nevím, já prostě s rukou na srdci musím říct, že mně se ten film prostě nelíbil. A já se přiznám, že jsem se po zlídnutí toho filmu trochu bál říct nahlas, co si o něm vlastně myslím. Moment, kdy jsem nahrál tohle video na TikTok, Ogi, tak co, jak se ti líbil One Man Show The Movie? Na internetu ještě k filmu neexistovala jediná recenze. Zajímavostí ale bylo, že o pár minut a hodin později se sociální sítě influencerů, kteří byli na film pozvaný, začali plnit až na pár výjimek recenzema, že byl film skvělej, že to byla topka, jo, a začali prostě toho Kazmu plácat po zádech. Samozřejmě, tak jo, ten film se mohl těm lidem líbit, stejně jako se může ten film líbit vám, to je přece naprosto subjektivní věc, že se někomu film líbí nebo nelíbí. Ale teďka, když vám tady říkám, že ten film byl podle mě špatný, se můžu už alespoň opřít o recenze z ČSFD, anebo z již zmíněných webů, který o filmu udělali nějaký články a recenze. Jak už tady ve videu zaznělo, tím, že jsme vůbec přišli na ten film, na tu předpremiéru, jsme se všichni upsali k tomu, že nás Kazma bude moct natočit a to natočený video někde na svém internetu publikovat. Absolutně nejvtipnější a nejgeniálnější plot twist by byl, kdyby Kazma udělal nějakou one man show, která by navazovala na tenhle film, kde by víceméně řekl, že ten film vypadal nebo udělal takhle trochu špatně, zcela umyslně, že to je třeba celý jenom nějaký smyšlený prank a že chtěl vidět reakce národa. Nevím. Je možný, že jsme tady součástí něčeho ještě mnohem většího, o čem my teďka vůbec nevíme, a já se mile rád nechám překvapit. To, co se ale za touhle kartičkou skrývá, a to všechno, co jsme viděli na plátně, ale mohl být jenom jeden další velký podvrh a jedna velká další Kazmovina.